Dobrý den, milí diváci. Je sobota 6. srpna a my jsme se s kamerou Mohelnické televize vypravili do Olštické synagogy, kde za malou chvíli do dospělosti vstoupí 12-letá dívka Morisa z Illinois. Během obřadu, který povede rabín Bruce Elder, bude čteno ze staré Olštické tóry, která je nyní uložena ve Spojených státech. Pojďte se s námi podívat, jak obřad bat mitzva probíhá. Ten průběh je naplánován tak, že po kratším úvodu, kdy já představím lidem vlastně, co se bude dělat a představím tu kongregaci Hakafa, tak bude nastávat vlastní obřad, který se nazývá bat mitzva, a to znamená, že to je obřad, když je dívce 12 roku, tak je vlastně přijmutá do takového stavu dospělosti, ale v rámci té náboženské jenom komunity, a stává se odpovědnou už za ty svoje povinnosti a práva, co se týče náboženství. Je to veliký obřad, velice důležitý takový mezník v životě každého člověka, a my jsme rádi, že ta Morisa a její rodina se rozhodli mít tento svátek právě tady, právě u nás. Protože si vezmete, že oni ten obrad mohli dělat klidně někde v Americe a v nějaké modlitevně, a takhle vlastně 16 lidí přiletělo, koupilo si letenky, platí tady ubytování, jenom proto, že oni používají tóru, která pochází z Loštic. Takže oni říkají, že vlastně Loštická synagoga je domov jejich tóry, a proto sem přijeli. Tak ten obřad bývá dosti teda dlouhý, hlavní úlohu tam má rabín a ta dívka, která je přijímána do toho stavu, a je to vlastně prověrka znalosti toho dítěte, že tam je hodně, ona musí číst story hebrejsky, má rozpravu a potom vlastně musí udělat přednášku o tom, co četla, aby lidem vysvětlila různé detaily, takže na to se připravují ty děti hodně dlouho, a je to taková první zkouška do dospělosti, že nejenom, že se naučí číst, ale musí pochopit to, co čte, a musí to umět vysvětlovat před celou kongregací. So the Torah is 300 years old. Tora je stará 300 let a používáme ji od roku 1984, kdy byla naše kongregace založena. Teoreticky ji vlastně považujeme stále za vypučenou z Loštic. Používáme ji nejméně jednou v roce na svátek Jom Kippur, což je nejsvětější svátek. Ten den čteme story a věnujeme se vzpomínce na loštickou komunitu a na nežidovskou část Loštic, která památku na židovskou komunitu uchovává, včetně spolku Respekt a tolerance. Také ji používáme několikrát během roku, především pro obřad bar mikva, který jsme dnes zažili. Proběhl už někdy tento obřad v Loštické synagoze? Pokud já vím, tak ne. Možná před válkou se tady konali bar mitzva, což je ten samý obřad a svátek pro kluka. Ti chlapci to mývají ve věku 13 let, ale domníváme se společně s rabínem, že bat mitzva, tedy tady ta bohoslužba pro dívku, je vlastně vůbec první v historii Loštic, protože dříve v těch tradičních dobách se obřady pro dívky nekonaly. Proč se dnešní obřad bat mitzva konal právě v Lošticích? It was very important for us. Je důležité vzpomenout na židovskou komunitu, která tady od roku 1939 vlastně neexistuje, a také z důvodu toho, že její historie sahá hodně daleko. Také bych tímto chtěl poděkovat spolku Respekt a tolerance za jeho činnost a za to, jak byla synagoga a hřbitov upraveny. Proto bylo pro nás velmi důležité přijet a tak poděkovat a vzdát úctu za to, co se zde vykonalo na památku Židů, kteří tu tak dlouho působili. Vždy, když Toru otevřeme, cítím, že k nám jejich hlasy hovoří. Proto jsme chtěli, abyste to zažili také vy.
Já jen závěrem dodám, že Loštická Tora byla tady v synagoze k vidění naposledy v roce 2005, tedy před 11 lety. A my jsme rádi, že jsme vám alespoň touto formou umožnili do ní nahlédnout. Šimon Švůb, Mohelnická televize, Loštice.